Takže dámy a pánové, vítejte u mého historicky prvního let's playe, který natáčím. A chtěl jsem si vybrat něco lehčího. Takže jsem si vybral hru The Sims 3 a mám dodatek Tropický ráj a tady jsou moje dvě rodiny, buď to rodina Falcone na Isla Paradiso v Novém Městě, anebo Osborne Sunset Valley, ale my dáme novou hru, založíme si vlastní rodinu. No a mám akorát dvě města, Isla Paradiso anebo Sunset Valley, a já myslím, že mi dáme Isla Paradiso. Isla Paradiso a jedem. No a proč jsem si dal do natáčení videí? Inspiroval mě k tomu vlastně Flygun.cz a dost hodně mě k tomu inspiroval a nebudu natáčet jenom Simsy a takovéhle hry, budu natáčet samozřejmě i akční střílečky a tak, ale to je jen do začátku, tady ta hra jen do začátku něco lehčího. Možná ještě vznikne let's playerská skupina se mnou a mými dvěma kamarády, která bude mít název Diablo Gamers a budeme natáčet spolu, ale ještě to není jisté, jestli to vyjde nebo ne. A tak. No a doufám, že si to se mnou užijete, ale teď už jdeme na natáčení, na vytvoření simíka. Vytvořit simíky. Nevím, jestli si vytvoříme jednoho simíka nebo dva, ale nejspíš asi jednoho chlapa. Jenom jedno rozšíření. Stačí mi to bohatě. Půjno. Co to sakra... No, dobrý. Ano, mladý dospělý, hop. Oho. Nebo hop. No, trošku tmavší pleť, ano. Jméno bude třeba... No, to je nejtěžší. Jméno bude třeba... Nick. Belone. Třeba nevím, jak to spadlo, ale dobrý. Tak, jdeme na vlasy. Tady ty dready vypadají dobře. A nebo pankáče? Já mu dám asi pankáče. Fakt, pankáče jsem říkal. Ale víte co? My z něj uděláme dospělýho. Dáme mu teda pankáče. No, takovýhle obočí. Fousy. Wow. Chuck Norris. Ne, kecám. Fousy mu dáme
tady ty. No, třeba ochlupení na hruď, takovýhle. Ne, žádný, fuj, to je hnus. Yipso! Takhle. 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 Pryč s tím. Tetování mu dáme jenom na nohu. A dáme mu tam mořskou panu. Trošku ji zvětšíme a zviditelníme. A ruka, rameno. Mu dáme tady to. Tak. To by mohlo být oblečení. Hoho. Já nevím. Asi mu dám tohleto dílko. Tyhle kraťasy. Dám mu nějaký žabky. Až to. No. Dáme mu náušnici, ale jo. Dáme mu náušnici. Tak, to by bylo každodenní. Teďka nějaký slavnostní, ho. No. Já si stlumím tu hudbu. Tak, na spaní. Na spaní. Jo, tomu necháme. Ale se mu hodíme tohle. A tady ty kraťasy. A tyhle brýle. Plavky. Jo, dáme mu neopren. S kyslíkovou bombou. Dobrá, jdeme na osobnost. Charismatický. Kleptomán, ať je sranda. Přírody. Dáme mu strat ze závazku. A vyšinutý. Zlatokop. Nick je naše zlatokopka. Dáme mu lamače srdcí. Jep, a přidáme mu. Tady to jsme ještě mohli nastavit, že jo? Yipso! Počkejte ještě. Maybe jo. Osobnost. A znamení z ní uděláme panu. Tak, tady to bude David Belone, třeba taky trošku to má
další. Aha. Bude to Teenagers. Saško! Akorát to jsem nechtěl, chtěl jsem vlasy. Uděláme z něj emaře? Jo, uděláme z něj emaře. Ale bude debilní. Sundáme mu brejle. Nebudeš mít brejle, ty kluku. Tak. Vlasy bychom měli. Dáme mu bratku. Jo, zelený oči. A frňa. Ne, tak. Teď ho oblíknem. Oh. Nebo to ne? Jo, tohle. Jo, se na tady to, co tady mám. Tak to fakt ne. Ale dáme mu kraťásky. Jo, dáme mu tady ty kraťasy. To bude lepší. To jsem nechtěl, chtěl jsem tady ty boty. Hodíme mu adity. Taky náušnici, jak bude mít táta. Na ramé. Ponožky. Slavnostní. Mardunsa. Tohle. Saško. Tohle. Sport. Suzy. Necháme. A taky tohle. Tak. Abych na to zase nezapomněl. Let again, Power Herbie. Power Herbie. Bude rád. A bude horkokrevný. Rekypo Chimchak. Načenec do vozidel. Počítačový má. Delika. Swat. Jo. Tohle. Tak a to by bylo. Měli bychom hotovou naší rodinu. Dáme změnit vztahy. Rodič. A nastěhujeme asi do houseboatu. No. Jo, dáme tady do toho houseboatu. To jim bude stačit. A dámy a pánové, tady už bych to ukončil. Nechal bych to až na druhý part. Fuck. Ty vole. Co takhle? Já nevím. Sem položíme. No a v příštím díle si sebereme tady ty meteority. No a necháme zařízení bytu na druhý part. A vy mi napište, jestli chcete, abych chatoval
Mám tady pár cheatů jako Motherload a Catching. Tak mi napište, jestli chcete, abych chatoval nebo nechatoval a čau, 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 čau.